přátelé, jako jsou Gaston a Ježek. Příroda mocná čarodějka. A jak se říká, příroda je mocná čarodějka. Když mu to chci vzít. A když mu to chci vzít, tak odejde. A když zjistí, že už u toho Ježka nejsem, tak zase přijde. A ukazuje, jak ho miluje. Pro divácké zprávy Natálie Karásková, budeme na Primě.